Někde jsem četl, že za první republiky se baštilo více zeleniny než teď. Prostě se baštilo více zelí. Tak pojďme trošku oživit tradici. Dnešní recept je fakt rychlý a příprava je jak jinak jednoduchá. Se vším všudy vám to zabere přibližně půl hodinky a dneska vařím tak asi 4 porce. To záleží, jak si hodně budete přidávat. A ještě jedna technická, kdyby náhodou tento videorecept byl strašně na vás pomalý a strašně se táhl, tak se podívejte do mých shortsů, případně podívejte se na Facebook. Tam ty videa mám rychlejší, většinou je tam vařím do 1 minuty. Takže vzal jsem kuřecí prsa, samozřejmě můžete to udělat i ze stehem, která jsem nakrájel přibližně na 2 cm kousky. Dneska vařím kuřecí maso na zelí. Ahoj, já jsem Kubíček, tak můžeme jít na to, tedy myslím na vaření. Jo, a dej mi like a zapni si odběr, bez toho by to prostě nešlo. Nakrájené kuřecí maso osolím a opepřím, aspoň ze 2 stran, znamená napepřím, obrátím a zase napepřím a nasolím. A sůl a pepř do masa pořádně zapracuju a taky to, co mě zbylo na prkínku, do toho masa setřu. Byla by to škoda, kdyby to na tom prkénku zůstalo. Zapínám vařič a rozpálím pánev. Vařič zapínám přibližně na 8 až na 9. Samozřejmě každá plotýnka trošku jinak hřeje, tak to musíte mít vychytané. Na pánev liju 2 lžičky oleje rostlinného. Maso na pánvi hezky rozprostřu a restuju 3 minuty. Potom maso obrátím na druhou stranu a 3 minuty restuju i tu druhou stranu. Prostě, aby to bylo hezky dozlatová. No a než se mi maso orestuje, tak si připravím cibuli 2 kusy. Cibuli oloupu a nakrájím na větší kousky. Na malé kousky dneska to není potřeba. Cibuli už mám nakrájenou, takže šup s ní na pánev a 3 minuty restuju společně s masem. Prostě to je dneska takové pravidlo, 3-minutové. A zase klasika, než se mi cibule udělá, tak si připravím mrkev. Mrkev očistím, oškrabu a nastrouhám ji na struhodle na hrubých slzách. Minuty utekly jako voda, takže mrkev dávám na pánev a zase klasika 3 minuty restuju, jak jinak.
Super, mrkev už mám zarestovanou a přidám rajčatové pyré. Dvě lžičky budou stačit. A jenom to prostě zamíchám, aby to maso s tou mrkví a cibulí to pyré hezky obalilo. Tak, to bychom měli. A jdu na hlávkové zelí. Vy to hlávkové zelí si nakrájete ještě před vařením. Ale já v zájmu pochopitelnosti a srozumitelnosti receptu to krájím teďka. A do jídla dávám přibližně půlku hlávky zelí. Samozřejmě ona, každá hlávka je jinak velká. Já tam dávám přibližně 1 kg. Tím, jak se to zelí nakrájelo, tak strašně nabylo na objemu, takže to zelí přidám na pánev a opatrně ho tak nějak jako na té pánvi rozprostřete a uhňácejte, aby se vám tam vyšlo. Tedy ta pánev by měla být vlastně malinko větší, i když to jsem měl říct na začátku. Přidám 1 deci vody a pod puklicí dusím 15 minut. Minut uteklo jako voda a jídlo pořádně promíchám hezky, aby ten rajčatový protlak, rajčatové pyré obarvilo zelí a jdeme na koření. Dneska to jídlo ochutím paprikou, sladkou, dávám jí tam 1 vrchovatou lžičku čajovou, 1/4 lžičky pepře a řekněme tak polovina lžičky soli, bohatě bude stačit. No a koření se solí do jídla pořádně zamíchám. Přikryju puklicí, samozřejmě pokud by se vám vyvařila voda, tak ji tam ještě dolejte. A 5 minut pod puklicí ještě jednou dusím. Aby se to koření se solí krásně do jídla uvolnilo a ty chutě se propojily. A po 5 minutách dušení mám hotovo. A s čím to jíst? Asi nejlepší to je s chlebem, případně s vařeným bramborem, s kterým to podávám dneska já. A nebo jen tak, bez ničeho. Vynikající záležitost. Dneska se mi to povedlo. Nechválím sebe, jak jsem geniální kuchař, ale chválím recept, jak je dobrý. Přátelé, dejte mi like a zapněte si odběr. Dolů pod video do komentáře něco napište. Třeba pokud jste toto jídlo vařili podle tohoto receptu, tak zda se vám povedlo a zda vám chutnalo. A nebo tam napište svůj vlastní recept. Přátelé, já se s vámi loučím, přeju vám dobrou chuť a někdy jindy zase u vaření, na které se dnes už zase hodně těším.